Tak další technická, paní Soukupová. Radka Soukupová, já dávám návrh na ukončení diskuze. A je to. Děkuji, tak budeme procedurálně hlasovat o ukončení diskuze. Prosím, připravit hlasování. Tak hlasování 58 neschváleno, pokračujeme v diskuzi dále. Pan Skos starší má technickou, prosím, technická. Já mám technickou, výborně. No, já jsem nerozuměl technické poznámce pana Dohnala, rozdíl mezi domněnkou a něčím. Dali to prosím vysvětlit, co je domněnka a co je fakt. Tak děkuji, že to vysvětlete potom. A pan Dohnal mi to nevysvětlí, protože akorát. Pan Vašíček, řádné diskuzi, prosím.